Toulky českou minulostí. Na našich toulkách vzdálenou českou minulostí dospíváme k významnému bodu. Vůbec poprvé bereme do rukou aspoň souvislejší písemný záznam, který se týká vlastních politických dějin nejstarších Slovanů na našem území. Kdo je autorem té zprávy a vůbec kroniky, ve které se informace nalézá, to se neví. Jisté však je, že se rukopis zvaný Historia Francorum, dějiny Franků, narodil někdy ve druhé polovině 7. století po Kristu v Burgundsku a pro jednoduchost je označován jako kronika mnicha Fredegara. Ačkoliv je ten tajemný Fredegar pro nás dočistá anonymní, ostatně autorů té kroniky bylo ve skutečnosti nejspíš víc. A ačkoliv je skoupí na slovo, záznam, který nás zajímá, má rozměr několika odstavců, přece jenom jde o sdělení důležité, protože je jediné. Fredegarova zpráva nás informuje o událostech ze 7. století. Tehdy na části našeho území, jak velkého o tom nepanuje mezi historiky jednotný názor, došlo k prvnímu pokusu o vytvoření... Ale jak to vlastně nazvat, to, co se tu začalo rýsovat? Snad zárodečný a pouze krátkodobě existující stát. Ten stát je v uvozovkách. Jak to tehdy u nás vypadalo? Prokopios z Kasareje, už jsme ho na svých toulkách českou minulostí potkali, tak pan Prokopios konstatuje o Slovanech věci nepříliš lichotivé. Bydlí v žalostných chatrčích, daleko od sebe odděleni a neustále se stěhují z místa na místo. Mají jediný jazyk, a to barbarský. Všichni jsou vysoké a silné postavy. Barva pleti není příliš bílá, barva vlasů není příliš světlá a ani nepřechází zcela do černé, ale všichni jsou Rusí. Vedou život drsný a primitivní a jsou pořád plní špíny. Prosím, naši slovanští předkové, ale ani zdaleka nebyli jediní, kdo se tehdy prohánili zemí, již se jednou bude říkat Česká republika. Musíme si uvědomit, že vlastně doba příchodu Slovanů ještě náleží plně do toho období stěhování národů. To znamená, Slované jsou jedním z etnik, které se dostávají do tohoto prostoru vlastně už v tom závěru doby stěhování národů, ale přichází ještě další etnika a to jsou právě Avaři. Doktor Zdeněk Měřínský, historik, který učí na Masarykově univerzitě v Brně. Tu zprávu máme k roku 568, kdy Langobardé uzavírají smlouvu s Avary, ale přesto odchází směrem na jih do Itálie, vlastně z té karpatské kotliny. To znamená, někdy před tím rokem 568 se dává ten celý kmenový svaz avarský do pohybu z východu, že původně Avaři kočovali na sever od Číny vlastně, také ten jejich tlak v 2. a 3. století našeho letopočtu směřoval na jih do Číny, ale po porážkách, které utrpěli, se obrací směrem na západ, postupně se dostávají do oblasti při Černomoří a odtud v tom 6. století potom právě do té lákavé karpatské kotliny, která dalo by se říct je takovým etnickým kotlem, kam přichází různá etnika, kde se ta etnika usazují, kde částečně potom dochází k jejich asimilaci, infiltraci. Vlastně už od období, dá se říci, římského nebo od období keltského. Avaři. Pod tímto jménem se vlastně původně skrývaly dva kmeny. Jednak svaz turecko-mongolských nomádů, jednak vlastní kmen Avarů. Ten byl takovým jádrem kmenového svazu. Jestli můžeme věřit svědectví byzantského kronikáře Tefilakta Simokaty, Avaři pocházejí z kmenů Var a Hun sídlících mezi Volhou a Dunajem. K
kvůli čemu došlo u nich ke změně jmen, to vysvětlíme a v ničem se neodchýlíme od pravdy. Když Barseltové, Unugurové, Sabirové a ještě další hunské národy viděli, jak se část Varů a Chuniů žene na jejich území, byli zachváceni velkým strachem, protože se domnívali, že tito přistěhovalci jsou Avaři. Proto poctili uprchlíky skvělými dary a myslili si, že si tím na oplátku vykupují bezpečnost. Když Varové a Chuniové viděli, že jim vyhnanství začíná dobře, vzali ten omyl za vlastní a začali si říkat Avaři. Máme možná my dnes i v sobě takovou maličkou kapku krve třeba avarské? Samozřejmě můžeme ji mít, ale je zajímavé, že Avaři, ač to bylo etnikum, které přišlo kočovnické, které přišlo z východu, které vlastně původně žilo až na hranicích s Čínou, že a zase se dává tak jako mnoho těch etnik před ním, tak jak třeba Hunové, tak nebo potom staří Maďaři, dává se do pohybu, přichází do Karpatské kotliny. Zajímavé je, že třeba z Moravy neznáme mongoloidní prvky a i třeba na jihozápadním Slovensku tady tyto mongoloidní prvky, které by měly tady u tohoto etnika se vyskytovat, jsou poměrně vzácné. Je jisté, že se z Avary v roce 558 střetl kdesi v okolí Kavkazu byzantský vojevůdce Justin. Téhož roku se nezvykle oblečení poslové Avarů, nejmocnějšího ze všech kmenů. Ano, tak to sami sebe s vrozenou skromností oficiálně nazývali. Téhož roku se avarští poslové objevili přímo v Konstantinopoli a žádali přijetí u císaře. Na Avarech zaujali především jejich zvláštní účesy. Dlouhé vlasy spletené vzadu ve dva copy a zdobené sponkami. Avaři žádali nejenom určitý poplatek za vojenskou pomoc. Ten jim císař skutečně začal platit. Ale taky chtěli bohatou krajinu, kde bychom se mohli usídlit. Té se už nedočkali. A tak vyrazili na dlouhou kořistnickou výpravu do Podunají. V zápětí se císařovu následovníku zdálo placení poplatků Avarům příliš a to jejich inkaso stornovala. Avaři uzavřeli proto smlouvu s Langobardy, germánským kmenem sídlícím v Panonii, především v západním Maďarsku, proti Gepidům z Potisí. Gepidi byli poraženi a Avaři jejich území obsadili. Jenomže začali být poněkud nebezpeční i pro své včerejší langobardské spojence. No a ti pro jistotu celou Panonii vyklidili. Už tenkrát existoval diplomatický jazyk, který líčil události oproti skutečnosti jinu natolik upraveně, že se z něj pravda tiše vytratila. Langobardský král Alboin předal vlastní zemi, to jest Panonii, píše kronikář Paulus Diaconus, předal ji svým přátelům Hunům. No tak to jsou hned dvě mystifikace najednou. Nebyli to Hunové, ale Avaři. A jestli to pro Langobardy byli pořád ještě přátelé, tak o tom lze s úspěchem pochybovat. Předali s podmínkou, že kdyby se někdy potřebovali vrátit, mohou žádat svou půdu zpět. Langobardi tedy opustili Panonii a i s ženami a dětmi a vším majetkem spěšně zamířili do Itálie, aby ji opanovali. V Panonii žili 42 let. Když Langobardi vlastně víceméně vyklidili Avarům pole, couvli před nimi, proč tu dnes nemáme nějakou Avarskou republiku? Ono je to velmi složité. Nedá se říci ani, že by ti Langobardi asi odešli všichni. Podobně odchází také Gepidové, kteří žili v Karpatské kotlině na východ od Langobardu, někde v Potisí, kdežto u Langobardu spíše se předpokládá tady v té oblasti Transdanubie. Takže zbytky těch Gepidů, kteří předtím byli poraženi právě od Langobardu, spolu s těmi Langobardy odchází, ale nikoliv všichni, poněvadž nejnovější třeba výzkumy archeologické v Maďarsku ukazují, že ještě jsou tam pohřebiště společná, kde se objevují jak typické předměty pro tyto Germány, tak i předměty potom typické pro nejstarší vlnu toho avarského osídlení. A samozřejmě zároveň jsou zde i Slované. Máme i písemné zprávy, že v útocích, které začínají velmi intenzivně probíhat, kdy vlastně Avaři útočí směrem na Balkánský poloostrov, obléhají Soluň, Cařihrad, takže tam se podílí na nich jak Slované, tak Avaři, tak i Gepidé, to znamená zbytky toho germánského obyvatelstva.
kdybyste vedle sebe postavil dnešního Mongola a někdejšího Avara, lišili by se příliš od sebe? Obecně lze říci, že by se příliš nelišili. Profesor Masarykovy univerzity v Brně Vladimír Podborský. Ty mongoloidní znaky na skeletech tam jsou teda i v těch pohřbech, kde také často bývá pohřben jezdec i s koněm a s tou celou jezdeckou výbavou, včetně litých garnitur, pásových ozdob, přesek, nákončí opasků a ozdob jiných, včetně šperků také. A to tvoří takový komplex takzvané kestelské kultury, která je teda dílem toho smíšeného avarsko-slovanského obyvatelstva, jmenovitě v Panonii, kde Avaři ovládli slovanské obyvatelstvo. Dokonce víme teda z těch starověkých informací, že docházelo k násilné symbioze těchto dvou etnik, přičemž Slované hráli tu roli jaksi toho podřízeného, ovládaného obyvatelstva. Čili byli zřejmě, jak my říkáme, tedy my Evropané říkáme, šikmo otcí, byli zřejmě menší, byli tmavovlesí. Asi tak, menšího vzrůstu, přizpůsobení k jezdeckému způsobu života, to na skeletech, na kostře nechává stopy. Jaké stopy? To je tvar pánve, samozřejmě také dolní končetiny jsou tvarovány náležitě, zanechává to stopy na páteři přirozeně. Celý ten systém teda těch úponů svalových, což se projevuje i na kostře, ten je pro ten jezdecký způsob života typický. To antropologové dovedou dobře poznat. Dnešní Mongolové jezdí na takových menších konicích, spíše v tom sedle stojí, než by tam seděli. Byli ti jejich prapředkové podobně tedy vybaveni? Ano, oni i ty jejich koně byli, to byli konici menšího vzrůstu, takový stepní koně, velmi rychlí, ovšem odolní a tak dále. Těch skeletů jmenovitě v Maďarsku na pohřebištích je teda řada, to se dá prokázat. Na mapě Evropy si můžeme vyšrafovat avarské území. Kromě Potisí sem spadá také země mezi Neziderským jezerem, Balatonem a Pěti kostelím. Jejich panství dostalo jméno Kagana. To je slovo odvozené od titulu panovníka Kagana, podobně jako pojmy knížectví, království nebo císařství. Kaganát se udržel po 200 let a byl jednou z rozhodujících mocností na středoevropské scéně. Brzy si začal budovat v maďarské nížině svůj hring, vojenské a správní centrum chráněné kruhovým valem. Avarů nebylo mnoho, ani když k ním připočítáme jejich společníky, například divoké Bulhary. Ano, od těch si později vypůjčili jméno slovanské kmeny. Bulhaři začali na oplátku mluvit slovansky. Tak tedy všech Avarů i se spojenci bylo asi 250 000. Do boje mohli postavit asi 50 000 válečníků. Přičemž čistě avarská byla pouze polovina. Na největší světovou říši těch časů, byzantskou, taková armáda ovšem nestačí. A tak Kaganové posílají do válek šiky postavené z mužských příslušníků podmaněných kmenů, především Slovany. Z Podunají, z jižního a západního Slovenska, možná i z jižní Moravy, odvádějí slovanské muže a nutí je bojovat v předních řadách. Byzantské kroniky nejspíš nadsazují, když před Konstantinopolí zaznamenávají slovanská vojska o síle 100 000 bojovníků. Faktem však zůstává, že se Slované útoků na Byzanc zúčastňovali pravidelně. Panství Avarů sahalo zřejmě k Dunaji. Máme ta slovansko-avarská pohřebiště ještě na jaksi nejjižnější hranici České republiky a Slovenské republiky. Tady na Moravě jsou to hlavně dolní Dunajovice, prakticky jiné pohřebiště tohoto typu není na Moravě. Na Slovensku je toho více, Devínská, Nová Ves, Štúrovo, Holiáry, já nevím, další. Ale severně odtud, to znamená v podstatě od jižní hranice bývalé Československé federace, zřejmě ti Slované svou integritu uhájili. Tam jsou na nejvýš určité jenom vlivy teda té avarské, avarsko-slovanské kultury, ale jinak jsou tam čistě slovanská pohřebiště, mohylníky a podobně. Čili to panství Avarů bezprostředně dále k severu nesahalo. Oni si na nás netroufli? Zřejmě tedy ti Slované se udrželi, že? Udrželi svou samostatnost. Oni byli dobří bojovníci, to je trochu zkreslená představa o holubičí povaze těch starých Slovanů.
ale my víme, že teda obléhali spolu s Avary a dalšími etnickými skupinami i teda Konstantinopol, čili prošli tím Balkánem, byli stateční vojáci. Dokonce je tam nějaká zpráva, že při obléhání Konstantinopole prý se moře v okolí zbarvilo krví stovek slovanských mužů a žen, že tedy bojovali tam i ženy slovanské a podobně. Takže musíme trošku korigovat i tu představu o míru milovnosti starých Slovanů. Nejenom keltské statečné ženy a germánské, ale i slovanské. Bez pochyby tomu tak bylo. Obloukem se vracíme k našemu pramenu úhlavnímu, tedy ke kronice tak řečeného Fredegara. Vinidové sloužili již odedávna Hunům jako Befulkové. Stop toho, co musíme uvést na pravou míru, teď bude víc. Tak především Vinidové, to jsou samozřejmě Slované. Pod Huny musíme u Fredegara vidět Avary. A aby se to nadále nepletlo, tak už se o Hunech nebudeme raději zmiňovat. No a Befulky, tak ty nám vysvětlí sám pan Fredegar. Kdykoliv Avaři vojensky útočili na některý národ, stáli s celým svým vojskem před táborem. Vinidové pak bojovali. Jestliže nabývali vrchu a vítězili, tu Avaři vyrazili, aby se zmocnili kořisti. Jestliže však byli Vinidové přemáháni, opřeli se o pomoc Avarů a tak nabrali nových sil. Befulky je Avaři nazývali proto, poněvadž postupovali před nimi, tvoříce dvojitý šik. A ještě další podrobnosti avarsko-slovanského přátelského soužití v této kronice najdeme. Avaři přicházeli každoročně ke Slovanům přezimovat. Brali si do lože manželky Slovanů i jejich dcery. Vedle jiných projevů útlaku platili Slované Avarům daně. Nakonec však synové Avarů, které splodili s manželkami a dcerami Vinidů, nechtěli již snášet křivdy a útisk, a odmítajíce nad vládu Avarů začali se bouřit. V pramenech je skutečně zaznamenáno, že ta vzpoura vypukla. Stalo se tak roku 620, kdy slovanské kmeny začaly vypovídat poslušnost a zahájili s utlačovateli boj. Za této situace přišel v roce 623 nebo 624 k blíže neurčeným Slovanům. Nemáme jistotu, že šlo o obyvatelstvo usídlené na našem území. Přišel k ním franský kupec Sámo se svými společníky a se silným ozbrojeným doprovodem. Ale tak daleko ještě nejsme. Obcházíme stále kolem dokola onen bod v čase, kdy k nám, dejme tomu, že někde k jihovýchodní hranici dnešní České republiky, Avaři připutovali a navzdory svému dosavadnímu kočovnému způsobu života se tady usazují. Možná se jim ta starověká turistika už začala zajídat. Ostatně stěhování národů začalo zrovna vycházet z módy. Proto právě se usazují v Karpatské kotlině, zejména v té velké uherské nížině, že, která vždycky lákala tyto kočovníky. A zde vlastně žijí tím kočovnickým způsobem života, to znamená mají to, co dneska tomu říkáme jurty, lehké, stanovité přístřežky, v podstatě dobytkářství pěstují převážně, nikoli v obilnářství, pokud jsme informováni. Pokud jde o tu vojenskou taktiku, tak samozřejmě právě ta jízda, rychlá jízda vyžadovala zase volný terén, to znamená tyto kočovníci i v těch pozdějších obdobích neradi pronikají do zalesněných hornatých terénů, vyhovuje jim právě rovina. Co byli zase zvyklí z domu. Ano, používají reflexní luk takzvaný, to je luk, který se hodí výborně ke střelbě z koně, kterou mistrovsky také ovládají. Tomu je přizpůsobeno i to sedlání koně i některá další výbava. Zajímavé je, že třeba používají třmeny, ale nepoužívají ostruhy. Ostruhy ne?
ostruhy tito kočovníci nepoužívali. Čím pobízeli vlastně koně? Pobízeli ho pouze tedy sevřením vlastně pravděpodobně, to znamená, jestliže stiskl slabiny koni, tak ovládal mistrovsky to zvíře tímto způsobem. Na rozdíl právě od Slovanů, což je zajímavé, tady v tom mladším období, kdy ta kultura hmotná těch takzvaných litých garnitur, těch kování opasků, je podobná. Ta je internacionální, nepoužívají jenom Avaři, ale je to vlastně určitý druh módy, který se drží tady v tom prostoru, dá se říci, až do toho počátku 9. století. Ale známe právě tyto nálezy litých garnitur ze sídlišť z Moravy, z několika lokalit. Už máme tyto lokality, zejména jsou to Mikulčice, ten předvelkomoravský horizont. Potom nové lokality jsou přímo pod dnešním Uherským Hradištěm, kde taktéž bylo nalezena řada těchto předmětů, a Olomouc Povel, to je asi 1 kilometr na jih, dá se říci, od dnešního centra města, kde je také nějaké takovéto předvelkomoravské sídliště. A na jedné straně tam máme tyto typické lité garnitury, na druhé straně se nám tam objevují ostruhy z háčky, které právě u Avarů neznáme, ale zde v tom slovanském prostředí tyto ostruhy jsou používány a zdá se, že dosvědčují už vlastně určitou vyšší společenskou vrstvu, která se začíná vytvářet v tomto prostředí, která začíná vytvářet určitá centra moci. Jsou to už opevněná centra, většinou to je nějakým lehčím opevněním. Moc o tom opevnění nevíme, ale známe doklady opevnění předvelkomoravských Mikulčic, doklady určité náznaky opevnění jsou i na tom Povlu v Olomouci. A vlastně tady začíná ten vývoj, který potom vede až k tomu vzniku toho velkomoravského státního útvaru, určitý sjednocovací proces, jeho kořeny samozřejmě jsou mnohem dříve než až někdy na tom konci 8. století. Avaři zaujímali Karpatskou kotlinu, že naše území moravské bylo vlastně, dá se říct, v takové kontaktní zóně, to znamená zóně, která se dostávala do styku s tím avarským etnikem, ale samotní ti Avaři pravděpodobně sem na Moravu nepostupují, poněvadž vycházíme už z toho předpokladu, že jako kočovníci tady ty terény, zejména už hornatější, lesnatější, jim nevyhovovaly. Jediným dokladem vlastně pohřebiště jsou ty výše zmiňované Dolní Dunajovice. Zajímavé je ovšem, že máme náznaky některých dalších lokalit, kde mohly být tyto hroby s těmi litými garniturami, které ovšem nemusí být etnicky avarské, ale mohou to být zase tedy hroby toho slovanského obyvatelstva, nebo ta symbioza Slovanů s Avary se zde projevuje v celém tom vlastně trendu té módy dobové. Máme náznak takového hrobu z Hevlína a máme další náznaky potom od Znojma. Zajímavé je, v podstatě, jestliže si promítneme tyto body vlastně, které jsou vysunuty velmi na sever, dá se říci, od Dunaje, od toho souvislého avarského osídlení, poněvadž to zaujímá vedle dnešního území Maďarska, tak také rakouský Burgenland a vlastně celé to území zase takové nížinné, vhodné, které je na jih od Vídně, směrem na Vídeňské Nové Město a vlastně na těch východních svazích vídeňského lesa, že tam je řada avarských pohřebišť, Zwelfaxing, Kleopersdorf, Mödling a samotné Vídni, Vídeň Leasing například a podobně. Takže toto bylo souvislé osídlení a tady toto jsou jakoby body, které jsou vysunuty už na těch komunikacích. Zajímavé je, že se to kryje třeba s dnešními komunikacemi, dokonce i s celními přechody. Pač máme nález avarského hrobu z Poisdorfu, máme Dolní Dunajovice, což je na trase, vlastně je to při Dýském Brodu, dalo by se říci. Další takový nález je z Hevlína, to znamená zase na trase, a podobně je to tedy to Znojmo, že? A ta trasa vlastně směrem na Hatě a směrem dolů k Dunaji. To znamená, jakoby tyto skupinky si kontrolovaly i tady tyto komunikační spoje. Hrob
by na obojí způsob, slovanský Žárový a avarský Kostrový, se dnes nacházejí za hranicemi naší republiky, na jeho západním Slovensku. Obsahují menší počet popelnicových pohřbů a větší počet kostrových, avarských. Avarských hrobech byli pochováni muži s ozdobnými symbolickými opasky, jezdci s celým osedlaným koněm, ženy s charakteristickým typem šperku a ozdob. Na těchto pohřebištích je nejlépe doloženo míšení obou etnik. Jsou to synové slovanských matek a avarských otců. Po vzoru Avarů však začínají Slované opouštět kremaci zemřelých na hranici a ukládání jejich popele do uren. Těla pohřbívají stále častěji nespálená v natažené poloze na zádech. Žárová slovanská pohřebiště se však objevují i v oblastech náležejících k avarskému kaganátu. Jsou obklopena výhradně kostrovými avarskými hroby a to podporuje naši představu, že Slované žili za avarské nadvlády převážně ve svých vesnicích, kde si udržovali vlastní způsob života a zvyky. Ano, dá se říct, že jenom okrajově se nechali ovlivňovat děním v říši, dnes bychom řekli vyšší politikou. Z několika málo sotva čitelných stop se útržkovitě dozvídáme, že duchovní představy Slovanů a Avarů byly v této době vzájemného ovlivňování a splývání velmi podobné. Projevují se v pohledu na posmrtný život, z čehož ku příkladu vyplývá ukládání masité potravy do hrobu, vkládání vaječných skořápek jako symbolu znovuzrození, anebo rituální rozbíjení nádob nad hrobem. Shodná je i slovanská a avarská víra ve vampíry. Mrtvé, kteří škodí živým, stejně jako praktiky, které mohou jejich nežádoucímu návratu zabránit, například oddělování končetin po smrti, zatěžování těla balvanem, svazování mrtvých těl do kozelce. Kdy začali Avaři nám tedy Slovanům usídleným v českých zemích vadit? Tak zřejmě v průběhu toho 7. století, kdy procházela střední Evropou bezprostředně našimi zeměmi také obchodní stezka, obchodní cesta sahající nebo jdoucí, směřující daleko na východ, zřejmě ta hedvábná cesta to byla, se obchodovalo hedvábím, a ti Avaři možná trošku narušovali tyhle ty otázky obchodní. Takže také teda ten kupec Sámo, který potom se tu najednou objevuje, jsou dnes takové představy, že to byl kupec, který obchodoval patrně s otroky, ale možná také s tím východním hedvábím, a proto, aby si teda otevřel tu cestu na východ, tak se dal spolu se Slovany jaksi do boje proti Avarům, což nakonec skončilo jeho vítězstvím a založením jakéhosi obranného svazu, jakési teda té říše Sámoví. Jakási říše Sámova. Ano, naše znalosti o prvním územním celku našich Slovanů zachycují fakta pouze nezřetelně z mlh vystupující. Je toho zoufale málo, co víme. Ano, těch pár odstavců v kronice nazývané Fredegarova, a to můžeme být za těch pár řádků ještě náramně vděční, neboť pro časy následující nebudeme mít ani to. Jak se s tím málem poradí 17. díl Toule k českou minulostí, o tom se můžete přesvědčit právě za týden touto dobou, až se ve vysílání této rozhlasové stanice ozve tato znělka. Toulky českou minulostí.